Marie Kalma, česká spisovatelka, překladatelka a pěvkyně, se narodila 8. září 1881. Básně jsou ze sbírky Nadstrží, vydalo nakladatelství Václav Petr v roce 1944. Marie Kalma Do Ticha Jdu k strži své, když dní se kam nezní kavek skřek, kde vůně jenom chví se, jak rána polibek. Tam není domov zmíjí a vášní střetnutí, tam, kde čas v tichu míjí, se léčím z uštknutí. Prozba Sametové ticho samo dhor a lesů postříbřeném ránu, na lukách, když dní se. Dej mi sílu vzdoru srázů svých a tesů, kterou zlátne kraj, když slunce slunci rozhoří se. Mlčením svým napoj duši nezlekanou, výkřiky mé ukryj ve své lesní hluši. I když moje srdce jedinou je ranou, ať mou bolest lidská soustrast nevytuší. Od všeho mě chraň, co bez užitku bodne. Od planého stezku osvoboď mě rázem. Odhodlanou, silnou probouzej mě do dne, člověka ať zraju bez hany a bázně. A když proti smrti stanu nečekaně, a ti uvítám, jak posla ticha tvého, v třící jdu, jak šla jsem žitím, odhodlaně, s pevnou vírou v duši, ve zbavení zlého. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.